Máme tady haul. Já to furt vyslovuju blbě. Já říkám někdy haul, někdy hol, nebo někdy haul, nebo... Prostě mi klidně do komentářů napište prostě hejte, že říkáš to blbě. Mě to nezajímá. Prostě moje výslovnost angličtiny prostě třeba, nevím, když mi jdete nějaký slovo, tak já to řeknu třeba, když jsme byli dneska jsme byli, že jo, v Plzni a zase si koupila miliardu věcí. Jenom 4 věci, počkej, 5 věcí jsem si koupila. Jo, a třeba od značky Mojito a já nevěděla, že to je Mojito. Nebo máma mi to řekla prostě, že jsme jako byli v Mojitu. Ona se to prostě píše Mojito. Takže tak. Takže když už mluvíme o tom Mojitu, proč se teď hrozně. Tak mám tady takovýhle kožený baťoch. Vidíte to. Na tom jsou takové jakože, na tom jsem ebka. A to je mega hezky třeba. A je takovýhle nějaký. Takže mimochodem, kdybyste slyšeli nějaké zvuky zvenku, za prvý jsem u okna, tady prostě přímo takhle je okno. Tady prostě já jsem na posteli takzvaně. A tamhle je vlastně okno, který je vlastně otevřený. Takže tak. Jenom bych vám chtěla říct, že u těch kožených, těch malinkých baťůšků většinou bývá takže takováhle schovaná kapsa tady. Já jsem tenhle batoh vlastně, nemám tenhle batoh jenom koupila z toho důvodu, že vlastně já jsem prostě měla už jeden a ta kapsa pro mě není důvod, protože já jsem ji měla úplně stejnou, akorát byla na zapínání a to mi je úplně jedno. Já ani nevím, jestli budu jako využívat, jo. Nevím. Takže prostě tady máte tu skrytou kapsu, že jo, tady je největší kapsa, tady máte takovouhle střední a tady máte úplně nejmenší, třeba na klíče nebo co já vím na co, třeba na peníze, nějaký drobáky, nevím. Mega miluju, je mega hezký. Prostě co na to říct? 10 z 10. Prostě topka. Mě hrozně sere, které jsou prostě otevřený závěsy a když vždycky je tady rozsvícen, tak moje kámoška má, že jo, přímo proti mě bydlí, že jo, a přímo proti mě má prostě okno, nebo skoro proti mým oknu. A vždycky mám prostě strach, že mě vidí, ale nebudeme řešit prostě, tak jo. Já asi nejspíš udělám haul z té Plzně. Jedno, neřeším. Takže teď mám ty kraťasy, mám prostě na sobě, ale oni prostě to měli 2 páry u sebe, stejné velikostní. A stejné velikosti. A takže tak. Vždycky vidím, jak ty moje kamarádky prostě mají prostě takový ty uplutý krátký kraťasy, třeba černý nebo bílý nebo jakýkoliv, já nevím. A já jsem kámo záviděla. A my. Neptejte se, proč je to prostě 6 až 8 let, jo. Za prvý jsem po mámě, která byla prostě jako malinká hubená stejně jako já. Já jsem totálně vyžila. Čekajte, tak nějak. Jako to je fakt extrém, ale pro mě nikdy nejít crop top nebo takovýhle, takže takovýhle. Ono to vypadá jako 3/4, jenže ono je to prostě fakt krátký, je to hrozně hezký. Já vám to prostě ukážu, jo, jak to vypadá. Vypadá to nějak takhle. Takže to prostě malý. Takže to jsem happy. Takže první věc za sebou. Oh my god. To hodíme si tam někam. A pak mám tady, pak mám tady Nirvana. Reálně u mě ve třídě mají prostě moje 2 kamarádky, které spolu sedí a jsou hned za mnou, protože my máme ve třídě, v každé třídě jsou vždycky 3 řady a já jsem zrovna tý prostřední úplně vepředu, protože kvůli tady tomu a kvůli mým očičkám
A já kdybych neměla reálně dioptrie, nebo prostě neměla bych vadu v mých očích, tak reálně třeba sedím úplně vzadu, já nevím. Ale pro ty, kteří prostě nosí brýle, tak doporučuji tohle. Doporučuji pro střední řadu, protože já když jsem byla vždycky na krajní prostě když jsem byla vepředu, napravo v řadě nebo nalevo v řadě, prostě buď na levý řadě nebo na pravý řadě, tak prostě vždycky jsem prostě viděla na to blbě. Takže buďte na těch, jak to říct, prostě na té pravé řadě nebo na té levé řadě, ale nebuďte v první lavici, protože to vidíte na to bylo debilně. Ale to je nevím. Mám tady i jídlo. Měla jsem tady černý ledový čaj. Teda broskový. Nevím, proč tam byl, prostě to byl Black Fuzz. Já nevím, jak se čte to fuze. Asi fuzz, já nevím. Fuzz tea. A prostě byla tam broskev, takže asi černý ledový čaj broskev. Struchtí broskeve, nevím. Asi znáte tu byl gim, nebo gum prostě. To byla ta žvýkačka, která má prostě, je modrá a má takový to víčko růžový. Já jsem našla v jednom krámu. Jo, my jsme přišli do Plazy a tam byly takový pitomosti v tom krámu. Tam byly prostě lampičky, které prostě, jak máte na Temu nebo na Sheinu, že na ně prostě zmačknete. A prostě jsou to takové lampičky, které mají barvy, prostě random barvy. A že já jsem se hrozně přála, jenže už to ani nechci. A tak jsem tam našla tohleto, podle mě je to něco podobného. Je to mega dobrý. Sice musíte si vymáčknout fakt hodně, abyste z toho měli žvíkačku. Ale to je mega dobrý, doporučuji. Doporučuji, protože jmenuje se to by the way Čekajte, to musím vyslovit. Bubble Game Fun. To je jedno. Prostě nějak tak to se to jmenuje. Prostě Bubble Game Fun. To zadáte prostě do vyhledávací zadáte Bubble Game Fun. A máte to. Nebo prostě do Google Lens, tak prostě dáte tady to a prostě máte to. Udělám ochutnávku, že jo? Tak vám to vytentuje, nebo jak to říct. Prostě mňamka. Nebudu řešit. Mimochodem napište do komentářích, jestli jsou lepší jakoby, jak jsou takový ty disk koule, jako takový ty koule, které mám prostě osvítící pokoj, nebo LED pásky. Protože jsou lepší LED pásky, protože rádně my jsme si koupili na Sheinu takovou tu plastovou prostě ranu, která má jenom zelenou, modrou a červenou. Jako svítí to dobře, jo, ale my to vůbec nevyužíváme. Moje sestra to má prostě tam někde v rohu, nevím kde, ani zastrčený a prostě já to jenom vytáhnu na video. Mám to jenom na jednom videu. Ne. Takže tak, napište mi to do komentářů, jsem hrozně zvědavá, protože já jsem pro LED pásky, že jo. Mimochodem tady ty liánky jsou taky ze Sheinu a to jsou mega dobrý. Sice jako není jako možnost, jak to prostě na tu zeď dát, ale jako já to přilepila prostě lepenkou. Sice vám někdy prostě odpadne nějaká, ale drží to dlouho. Je to mega hezký. Moje sestra se to ještě nenalepila. Já jsem to lepila asi tak hodinu, možná tak, no hodinu možná. Byla jsem tak unavená. Počkej, nejsme náhodou u holu. Tak jo. Jenom já tady zavřu, protože to je fakt nepříjemné. Tak jo. Tady není to světlo. Nesere. Prostě budu muset... Je jedno, neřeším. Tak jo. A
A pak jsem se tady koupila, protože mý sestry přítel má mikinu Los Angeles s takovýma těma, s takovou tou sovou, nebo co to vůbec je. Je zde orel, nebo co to. Tak já jsem si koupila taky. Protože proč nemít hezkou mikinu? Populární mikinu. Nice. Prostě basic mikina Los Angeles. Co na tom nenormálního. Tak jo. Další věc z krku. Jo. Tady mám teda tričko Nirvana. Mně hrozně přijde, že když prostě tady ten asi anděl nebo co to je, prostě, že to je nějaký pobožný tričko, nebo že jsem, vypadá to jako, že jsem nějaký jako, že jsem pobožná. Ale nejsem, absolutně vůbec nevěřím, víte v koho. Tak jo, nebudu se o tom řešit, prostě je mi to Tak jo, teď jsem nevěděla, co je Nirvana. Moje máma se mě v McDonaldu, když jsme večeřili, mimochodem dneska jsem poprvé měla, jakože vždycky, se totiž v KFCčku nebo v McDonaldu, prostě v restauraci vždycky hranolky a řízek, hranolky a něco, prostě hranolky a nějaký maso. To každý, prostě to vím. Tak jsem zkusila burger, kuřecí burger, mega, kamo, to jsem nevěděla, že tak dobrý, kamo, to si dám klidně znova. Přesně v McDonaldu mi máma vysvětlila, abych co je Nirvana, a takový, ne. Takový, no to je skupina, která už není. Protože mi říkala takové ty věci o něm, o tom, tamtom, ne, tak jo. Skvělý, nice. Tak to tak jo, další věc z krku. Jo. Jestli vám nebude vadit to, že jsem vlastně z Plzně, že se prostě přeteleportuju do Straknic, tak jdeme na to. Tak jo, já se zase rozdrbala můj srub. Jo, takže jsem asi byla 14 dní, týden nebo 14 dní, to bylo spíš 14 dní. Ne, to byl minulý týden. Jo, myslím jo. Tak jsem si tam, že v taku koupila zase 2 věci. Za první kapsáče. Já už jedny mám, ale to jsou takový spíš riflový kapsáče. Jakože prostě nejsou takový ty kapsáče, které prostě máte volný, ale že to bylo tady utažený i tady jako u nohy utažený. Takže prostě takový teplákový kapsáče, ale absolutně vůbec. Ale tady to jsou víc takže tam tomu říkám, že jsou riflový kapsáče a tady to jsou takový teplákový. To jsou fakt volný. Teda vlastně nejsou. Prostě akorát tam ty riflový jsou tady dole víc upnutý. Jakože jsem třeba takhle víc upnutý. A tady ty takový teplákový mají tak kapsy. Jsou mega příjemný, jsou mega hezky, takže prostě proč ne? Vidíte, jak to prostě vždycky zmuchám a hodím to tak mi to prostě do rohu? Jo. Nikoho nezajímá, nevadí. A pak jsem si, protože jsem si, jako, já vám musím něco říct, jo. Prostě, to jsem se dělala ještě s mojí kámoškou, teda s jinou kámoškou. Ježiš, to je hrozně zamotaní, nebudeme řešit. Jo, takže tak. A prostě jsem si, myslím, že v 2. třídě, nebo, ne, to bylo ve 3. myslím, nebo ve 4. Jestli to nebylo ve 4. To bylo ve 4. podle mě, nevím, to je jedno. Tak jsem si tam prostě objednala takový ty jako volný zvonáče. A teď jako si říkám, jaký by bylo mít díry. Já jsem si dostala o hodině, dělala díry. Jelikož mám hubený nohy jak prasem, tak to vypadalo v těch dírách příšerně. Nebudeme komentovat, moje máma už jak dávno vyhodila. Ale slíbila jsem mámě, že u těch si to neudělám, a protože za prvý moc se mi to nelíbí. Když už teda, tak ty díry můžou být aspoň jako udělaný už. Takový to prostě mega hezký. Kdybyste si nevšimli, tak jsou tam takové krásný kytičky. A tady to mega hezky třeba.
zmuchláme a hodíme. A to je vlastně všechno. Ještě jenom udělám. Ono to vlastně není slyšet dole. Je to mega dobrý. Ale co na to říct? Jsme u konce videa. Mega. Já jsem si vždycky prostě, když jsem přijela sestra na konec, tak se říká, to budu natáčet jako ho. Ale jsem se vlastně uvědomila, že jsem hrozně na to natočit. A teď až teď mi vlastně došlo, že vlastně dobře, že jsem ho nenatočila, protože by to byly jenom 2 věci doslova. Mimochodem, kdybyste se ptali, tak já vlastně do Ostrakonic jezdím jenom na Kožně, protože Bradavice prostě jsou Bradavice. Takže tak. A hlavně, když jdu vždycky do Ostrakonic, tak je prostě výhoda, protože tady v našem městě, nebudu říkat, pardon, tak prostě není jako krám jako tako nebo taka nějak. Takže vždycky využiju Strakonice. Jdu do taka. Tam je miliarda věcí. Miliarda. Já si fakt vždycky něco odnesu, no, vždycky. Ale asi nejvíc happy jsem z tady toho. Maťušku. Pak z těch kraťas. Ještě jsem vám neukázala jednu věc. Moje vysněný boty vám říkám. Říkám vám, že prostě mě se mega líbí. Takže musím už končit. Jinak se mějte a užívejte den. Bye!